Dámy a pánové, naším dalším hostem je Anna Kadeřávková. Dobrý večer. Dobrý večer. Anna Kadeřávková je herečka. Herečka, mám říct ještě něco? Převážně herečka. Převážně herečka, mladá herečka, ale taky velmi aktivní na sociálních sítích. To je vaše hobby, že jo? Ano, a zároveň tak trošku práce. Co to máte? To jsem si dovolila vám upéct, protože mám koníček, ráda peču pro ostatní. Jo, tak ráda pečete pro ostatní? No, já nesmím cukr, takže já peču a ostatní ochutnávají. A tak to je ale krásný. Moc si to chválej, tak jsem si dovolila. No tak to děkuju moc krát, to je krásný. Já jsem se chtěl zeptat hned v úvodu, jestli dovolíte, tak zvláštně chodíte na diskotéky? Ano, chodím. Chodíte, jo? Jsem neposlouchala, tak nevím, co tady jde. Ne, mě jenom zajímalo, jestli chodíte. A proč tam chodíte? Většinou pobavit se s kamarádkama. Tomu ovšem Godla nevěří. A čemu věří? Ne, já říkám, že jako nemyslím třeba vás, jo, zrovna. No. Jo. Ženská, když jde s kamarádkama, jde se jenom zatancovat? A napít se. No, vy máte žíži, jo. Ale teď si taky třeba zaflirtovat, ne, s klukama, nebo já nevím. Zaflirtovat jste řek? No. Jste se přesunul do Londýna, malý. Najednou jste takové jako liberální. Taky zaflirtovat, ne? Já teda úplně nejsem ten typ ženy, co by chodila do baru si zaflirtovat, ale věřím, že spousta holek nebo žen to tak nastaveno má. No. Tak stačí z den domy, bychom se tady. Jo, potom, když tak na to dojde zase, ale vy byste se tak jako zaháknul a já bych tady mohl rozdělovat koláči. No, ještě jsem se chtěl zeptat, mám to teda rozdělat sám? Můžete. Nakrojte si to, jako na narozeninách. No, já na narozeninách tohle nemám. Ale já to ani moc neumím. On je kučil, on by to asi uměl. Ale, čili vy si nemůžete ani dát, protože vy nemůžete cukr, a proč? Ano, kvůli speciální dietě zdravotní. Jo, takhle. Jo, zdravotní. Ano. Zdravotní. Já myslel, že jako jenom kvůli linii. Ne, to ne. To protože já kvůli linii taky cukr nemůžu. Je tak. Ale čet jsem, že u jídla je důležitý i pocit. To jo. Že člověk má být chvíli šťastný po jídle. Ano. A to mě dělá cukr. Jo. Mě cukr obšťastňuje, takže já si dám dietu ze zdravotních důvodů a psychiku ženu cukrem potom. Jo, ale já si myslím, že to je hrozně důležitý nedržet se třeba striktně tak těch diet a tak, protože ta no, vám se to řekne, psychika, no. Aby byla dáme v pohodě. Dáme tady kolegovi Godlovi. Tak to je mnohem důležitější než... Děkuju. Dobrou chuť. Dobrou chuť. Můžu to, nestane se mi nic. Ne. On má nějaký zvláštní zkušenosti. Zkuste. Jako nestane. Co jste myslel, Zdeňku, že by se vám mohlo stát? Že by jsme vás otrávili? No třeba, nevím. Ale ona Anna nevěděla, že tady budete vy hosté. Čili ten dort není dělaný speciálně pro vás. Tak ten je dělaný v podstatě, že otráví kohokoliv. Já myslel, že když jste ho dostal vy, takže jste si... Já jsem ho dostal, tak ale... Tak si řekl, jestli náhodou nechci nejdřív on. Že si to zkouším. To mě, nedejte si, já... Výborný. No, počkáme minutku, no. Tak já bych si ho pak odpustil. To je chytrej, co? Mně to ani nenapadlo. Já myslím, že vy jste chytrej. Ne, to byste... To byste chytřejší a hlavně... Pozor, máte tam papír. No to vidím, no. Prosím vás, tak... vy jako herečka...
Vy jste hrála v pohádce, že jo, princeznu? Ano. Pamatujete si třeba nějakou větu z toho? Z té pohádky? Ano. Jo? Co třeba? Pamatuju si, když jsme tam přicházeli do těch stájí a my jsme se jako zamilovali s tím princem do sebe a já jsem se ho ptala, a opravdu máš něco s nohou? A co říkal on? A on říká, Ne, dělal jsem si srandu. Ne. Co on říká? On tam říká něco zamilovaného, jakože že ho ta noha bolí a že když byl malej, tak spadl ze schodů, když se otáčel na tržišti za holkou, která se mu líbila, a ta bolest, kterou má teď v té noze, tak mu to připomnělo ten pocit zamilovanosti, který cítí ke mně. Jo, takhle on byl komplikovaný. Tak... No, byl. Se líbila víc ta Zdeňková verze. Ten. Máš něco s nohou, nedělal jsem si srandu. A zahodil berle obloukem. No ale tak vy hrajete hlavně v televizi a ve filmu, že jo? Ano. No ale tak divadlo jste taky hrála, ne? Hrála jsem v La Fabrice v pěni dní. No, no. Mm-hmm. Tak třeba to zase přijde, že jo? Nebude vám rušit, když já tady jim do toho. Určitě ne. Dejte si. To výborný. To mám ráda. To je opravdu šikovná. To říkají, chlapi to většinou říkají, že dobře peče. Já jsem teď nerozuměl, paní říká. Co? Že dobře peče. Jo. No to jako jo, to určitě. A co jste nerozuměl, nebo co? Já jsem teď zase, že dělá ve fabrice, nebo jste to říkal? Ne! Jestli můžu něco říct, tak my jsme tam vzadu seděli a pan se mě ptal, vy jste přihrála v nějaký ty pohádce, jak se jmenovala? A já říkám, kouzelník žito. A on, risotto? Vy jste nějaký sushima, nebo co? Ale to není fabrika, to je divadlo La Fabrica. La Fabrica. No, tak jako to se tak jmenuje. To slyším poprvé, já jsem to nikdy neslyšel. No, on jeho zaujalo, že jste dělala ve fabrice. No a ono ne. On si myslí, že jsme tady udělali jakový setkání chomutovských herců. Jste měla kliku, že jste s ním tady, no. No, ale... Ty sociální sítě, já vím, to jsou ty fotky a k tomu ty výrobky. Ano. A máte tam plno těch sledujících. Tak tam je plno chlapů taky, že jo, mužů. Jo. Je to tady. On je hrozně žárlivý. A zajímavý je, že on žárlí i na cizí ženy, to je u něj unikát. To je úplný unikát. Tak no ne, ale... Cože? Já jsem zažil asi jiný druh žen, protože jo. V mojím okolí bylo, že vždycky, když jsme šli na to, takže oni chtěli to... Jako na těch diskotékách, myslím, že jo. Chlap tam přijde a tam jdu, a když tam půjdu sám, tak tam půjdu na lov. Na lov? No jasný, budu si tam vybírat nějaký ty pěkný ženský, musí to špinavý tělko, že jo. A proč špinavý? No, protože potom ženský jdou. To mě pak ukážete, kde to je, ten flek. No. Kdybyste měla třeba přítele vážního, který by s váma sdílel i byt a tady to, že byste spolu žili, tak už byste asi sama nešla na tu diskotéku, ne? Nebo jo? No. Pozor, přečli jsme na obvodní oddělení veřejné bezpečnosti. Skočili jsme do policejního spisu v podstatě. No, to byste nešla. Mám na to odpovědět? Jo, odpověste, bude to tak hodná. Já se musím zamyslet, ale asi jo, protože tak měla jsem přítele, se kterým jsme byli skoro 3 roky a během toho jsem normálně chodila s kamarádkama bavit se prostě do baru. Jo, prosím vás, neptejte se, kolik já do měla ráda. Nebo na vínko. Ale máte jasný příklad? Ne, ale já si... Zdeňku, teďko se musíme tak rozpět. Já jsem toho názoru, že když jsou dva spolu, tak by se neměli nějak omezovat. Že to, co si dělám, je moje věc, je to moje svědomí.
Prostě ne, to vlastně já si žiju jakoby svůj život, jenom mám po boku toho člověka, kterýho mám ráda, se kterým se vzájemně jako podporujeme, jsme prostě na všechno dva, ale to, že se jdu pobavit s kamarádkou, neznamená, že jdu lovit nějakýho jiného chlapa. No a proto ten vztah nevydržel. No, hele, choďte do... Ze svojí paní 20 let a vydrží to. A drží to. No. A když je nejhůř, tak si vezme to špinavý triko. Chodíte na diskotéky? Chodíte na diskotéky? Nechodím. Tak to bude ono. Tak já až si najdu kluka, tak nebudu chodit na diskotéky. Ne, až si najdete kluka, chodit, tak jděte... Spolu. To jo, to je dobrý, to mám spolu. Ráda. No, to jo. Protože... A nebo ať jdou oba do Godlovy psychologický kanceláře. Poradny. Poradna. Poradna. Kolik se teďko má tak žena vdát podle vás, aby to bylo ideální? 27. 27. Třeba. To znamená ty děti pak kolem 33? 31, 2. 31, 2, 3. No, tam je potom potřeba posunout tu závěrečnou fázi ještě. Že jo, 31, 32, 33, no, pak si dá chvilku přestávku kvůli těm dětem. Ano. Pak se vrátí to 36, 37. Mm-hmm. Špatně. Co? To je špatně. Proč? Ne? To je špatný. No, protože chcete dožít vnoučátek, nebo ne? To asi jo. A když vám bude 33, tak... dneska se člověk nedožije 50, že? Já nevím, já jsem nad tím neuvažovala. Pozor, že se nedožije 50? No, málo kdo, že? Já teda nevím. Myslel jsem to jako, že ne 50 jsem přehnal, 60 let třeba. No. Kolik jste řekl třeba? 60. Třeba 60. Co je 60? No, 60, 63 a čau. Až po 63 zrovna? Nedož... Jste vybral těch 63 zrovna? No, tak já nevím, protože třeba se dožije důchodu, ne? Protože v důchodě 60... 63 je důchod, aha, jo, jo. Nebo 65? Vy to vlastně berete jako výhru, že člověk tam dorazí až do finále. Jasně. Až když se toho dožijete v dnešní době, tak jste vyhrál. Jo, a vidíte toho pošťáka, jak vám nese první důchod, aby zároveň umíráte. Co mou radosti, že jste to dotáhli. Že se to dotáhli. No ale trošku má pravdu ne s těma vnoučatama. Jo. Ale ono v 21 se na vnoučata tak moc nemyslí. Protože to jste v období, kdy jste sám intenzivní právě... vnouče většinou. A to je ten problém právě, protože ona čeká, že bude 27, pak se vdá, ve 33 bude mít první dvě děti nebo jedno. Ale, no to je právě ono, vy to hrozně jakoby plánujete a já to naplánovaný nemám. On plánuje prostě, všechno, no. On ten život to tak nějak jako, podle mě přinese sám, já to máte pravdu, ale on je takový plánovač, no. No a... Já mám všechno jako připravit, naplánovaný. Já bych si to naplánovala, že ve 27 teda se vdám, ve 33 letech budu mít ty děti a ono to pak bude úplně jinak a já budu úplně psychicky rozhozená, že to mám jinak. Aha. Tak já to radši ani neplánuju. Tak mě neposlouchejte, ale mějte to podle sebe. No, a mohl byste to dokončit, ten svůj výpočet teda? Výpočet? No protože 27, že jste říkala, no. Se vdáte. No. Třeba, já nevím. No 27 no, říkala tak dobře. Zhruba, no. Ve 33 první dítě? Ano. Ve 30. Ve 30. Na 31 jsme říkali. 31. No dobře, takže... 27, 31. No, teď jedno už to dítě, necháme, no. Narodí se až 32, protože... Teda... 9 měsíců, takže... Jo? Takže skoro 32. Správně. Jo? A teď... Jemu bude 18 tomu dítěti? No. A vám bude 50. No. Správně. No, tak? A vám bude 50. No. No a teď... Vábora... Tak spolu budou 13 let do té penze. No. Teda takhle, ženy chodí do penze dřív. Aha. No tak to máte ještě trošku lepší, protože je, tomu dítěti budou 18, ano. Jo, a ten udělá to samý, co jste udělala vy, 27, jo? 31. 31? A kolik bude vám? Hodně. No, vám bude... Bude nic, protože budete v zemi. To jste netušila, že tady dostanete zdarma takovýhle rady dnes. A vnoučátka jsem se nedožila. A to jako čekala jsem hodně, ale tohle fakt ne. No ale trošku se nad tím zamyslete. Dobře, děkuju moc. Nemáte zář? Anna Kadeřávková!